person, suppose the person wants that I am offering bhoga, but I don't know whether Gopinath is eating or not. So if we want, or if that person wants to look that he's taking, by the power of our mantra, he can get this chance. You know, very powerful. Člověk, když obětuje bohu a neví, jestli to nejvyšší pan přijímá, tak silou té mahamantry to může vidět. This is a very powerful mantra. Je to opravdu silná mantra. Haridas Thakur, every time he was busy to chant this Mahamantra. Haridas Thakur byl neustále velice zaměstnaný pro nášení této mantry. He had no time to go to Jagannath temple. Ale měl ani čas chodit do Jagannathova chrámu. By the power of this Mahamantra, Jagannath himself used to come in the place of Haridas Thakur. Ale silou téhle mahamantry Jagannath samotný chodil do domu Haridase Thakura. Chaitanya Mahaprabhu used to go Chaitanya in the place Mahaprabhu of Haridas Thakur. taky chodil k Haridase Thakurovi. Sometime he would take the prasad of Jagannath for Haridas Thakur. A někdy dokonce Haridas Thakurovi nosil Jagannatha prasádem. And this kirtan of this Mahamantra, Sankirtan of this Mahamantra, Mahaprabhu started at the house of Srivas Pandit. A tady tenhle Sankirtan Mahaprabhu započal v domě Šrívase Pandita. We already know this is disappearance of Srivas Pandit today. A jak už víme, dneska je den odchodu Šrívase Pandita. He was such a surrendered soul, we cannot imagine that. On byl tak odevzdaný duší, že si to ani nedokážeme představit. You know, once devotees and Chaitanya Mahaprabhu, they all are singing and dancing in the house of Chaitanya Mahaprabhu. Srivasa. Jednou Chaitanya Mahaprabhu a všichni oddaní tančili v domě Šrívase Pandita. Whole night they are singing and dancing. Celou noc tančili a zpívali. At the morning time, A ráno Chaitanya was saying, I'm not getting some happiness, Srivas. Something happened in your house? Chaitanya Mahaprabhu říkal, já cítím, jako nedostává se mě nějaký štěstí. Ono se něco v tvém domě stalo, Šrívasi? Srivas replied, you are in my house, all the devotees are in my house, and all are singing and dancing, everything is fine. A Šrívas odpověděl, ty jsi v mém domě, oddaní tady jsou taky a tančí a zpívají, takže je všechno v pořádku. Then one devotee, he informed to Chaitanya Mahaprabhu, Prabhu, yesterday night, at the night time, Srivas, the only son, passed away. A pak nějaký oddaný Chaitanya řekl, že včera v noci jediný syn Šrívase Pandita umřel. Mahaprabhu saying, and the devotee told it to Chaitanya Mahaprabhu. A ten oddaný řekl Chaitanyovi Mahaprabhuovi. Srivas warned us, taught, informed to Chaitanya Mahaprabhu. Šrívas ne... Then Chaitanya Mahaprabhu replied, O Srivas, you love me such a way, you did not inform me that my motion will not change, and
your only one son passed away? A Chaitanya Mahaprabhu říká, Šrívasi, ty mě miluješ tak moc, že si nic neřekl, že ti umřel jediný syn, jenom proto, abys nějak mi neponičil moji náladu. Chaitanya Mahaprabhu was saying, how I will leave you all. Because inside Chaitanya Mahaprabhu had programmed to give up all this Mayapur and Navdeep and he will go for sannyas. Chaitanya Mahaprabhu už plánoval, že vlastně celý Navadvípa všechno opustí a přijme sannyas. Chaitanya Mahaprabhu asked, Srivas, where is your son? Chaitanya Mahaprabhu se zeptal, Šrívasi, kde je tvůj syn? And one devotee is replied, yes, Prabhu, come with me, I will show you. A jeden vodanej řekl, pojď Prabhu, já ti ho ukážu. In another room, some females, his mother and others, they were crying, and middle of them, the dead body of that son was laying down. A v té místnosti byly shromážděné ženy, a včetně té jeho matky, a všichni naříkali, a uprostřed tam leželo to tělo toho mrtvého syna. Chaitanya Mahaprabhu addressed to the dead body. A Chaitanya Mahaprabhu promluvil na tu mrtvolu. Oh my dear son, O drahý synu, why you left to this family? proč jsi opustil tuhle rodinu? Nice family, devotee family, why you left? Když to je krásná rodina oddaných, tak proč jsi odešel? So the dead body of that boy woke up A mrtvý tělo toho chlapce se probudilo and with folding hand a se sepětejma rukama replying the question odpovědělo of Chaitanya Mahaprabhu. Chaitanya Mahaprabhuovi. He said, you are asking me? Ty se ptáš mě? This is your system. You send me in another family. Ty jsi mě poslal do jiné rodiny. I'm not going. Já sám tam nejdu. And what you are doing for me, it is wonderful for me. A cokoliv, co se mnou uděláš, tak to pro mě bude úžasný. In this way, sometime Chaitanya Mahaprabhu and that boy start to talk. A tímhle způsobem spolu začali Chaitanya Mahaprabhu a ten mrtvý kluk mluvit. After that son was saying, Prabhu, give me order. I want to go back. A po nějaký době ten mrtvý kluk řekl, Prabhu, když mě to dovolíš, tak já se vrátím. Jako, já zase umřu. Asi. Everyone was astonished and saying, what is going on? A všichni úplně žasli, jako co se děje. And again that boy lay down on the ground. A ten kluk si zase lehl zpátky na zem. Srivas didn't say to Chaitanya Mahaprabhu, oh Prabhu, why you are sending again to this my boy? Šrívas pandit se neptal Chaitanya Mahaprabhu, a proč ho zase nechává umřít. The surrender soul every time think what my boss, my supreme personality of Godhead is doing, eternal welfare for me. Odevzdaná duše se vždycky myslí, že cokoliv udělá nejvyšší pán, tak je pro něj tím nejvyšším dobrem. I will do according to his will. A bude jednat podle jeho vůle. Then Chaitanya Mahaprabhu announced in front of so many devotees. Pak Chaitanya Mahaprabhu prohlásil před všema oddanejma. Srivas, Šrívas, up to this day, you had only one son. do tohoto dne ty jsi měl jednoho syna. Now, myself and Nityan Prabhu, we will live in your family like your sons. Ale od dneška já, Nityananda Prabhu, budeme žít ve tvý rodině jako tví synové.
Before them you had only one son, now you had two sons, myself and Nityananda. Předtím jsem měl jedinýho syna a teďka máš syny dva, mě a Nityanandu Prabhu. In this way, Srivas Pandit got the adhikar of Vatsala's paternal adhikar. Tímhle způsobem získal Srivas Pandit tenhle adhikár. Can we think such a position if any time happened with us? Dokážeme si představit, že by se něco podobného stalo nám? Can we think that everything is going on by the will of Supreme Lord for my eternal welfare? Že budeme zcela přesvědčení, že všechno, co se nám stane, tak je vůle nejvyššího pána pro naše vlastní dobro. So Chaitanya Mahaprabhu, he wants to take us such a position. Chaitanya Mahaprabhu nás chtěl uvést do takové pozice. At that position, we will think only to satisfaction to Supreme Lord. Ve který nám půjde jenom o uspokojení nejvyššího pána. Why will we satisfy the Supreme Lord? Because we are eternal servant of Supreme Lord. A proč by se měli těšit nejvyššího pána? Protože jsme jeho věční služebníci. And one more lila is there in Chaitanya Charitamrita about Srivas Pandit. A je tam ještě jeden krásný příběh o Chaitanya Charitamritě o Srivasi Panditovi. I heard many times from the lotus mouth of Gurudev, His Divine Grace Bhaktivati Goswami Maharaj, in every appearance day or disappearance day of the devotee, you have to listen or speak or read about the devotees. A můj guru Maharádž, Bhakti Goswami Maharádž často říkával, že v dny příchodů a odchodů oddaných, tak bychom o nich měli číst a vyprávět. So today's disappearance of Srivas Pandit, we are hearing about Srivas Pandit. Takže dneska je den odchodu Srivase Pandita a my o něm nasloucháme. By our this spiritual activity, Gurudev, Višnu and Mahaprabhu, definitely they are feeling satisfactionness. A díky tomu guru Vajšnavové a nejvyšší pán cítí uspokojení. Once the devotees were singing kirtan loudly and playing the mridanga and gong and kartals. Jednou oddaný hlasitě zpívali a hráli na mridangy, gongy a kartály. At that time, Kazi entered in the house with police. A tehdy tam vtrhl Kazi s policií do toho domu. And he ordered, stop this. A nakázal, aby s tím okamžitě přestali. Don't make a noise. Aby nedělali žádný hluk. And if you again make such noise, then I will put you all in the jail. A pokud ještě budou ten hluk dělat, tak je strčí do vězení. By this noise, you are disturbing to all. Protože tím hlukem všechny ruší. And he broken the mridanga. A rozbili mridangu. At that time, A tehdy in India, v Indii there were so many Muslim rulers. byla spousta muslimských vládců. They did not want the kirtan and preachings of Sanatana Dharma. A nechtěli žádný kirtany a kázání Sanatana Dharmy. And at that time, the post of Kazi was very powerful. A tehdy ten Kazi byl velmi mocný. This post was equivalent to judge of High Court. A jeho postavení v podstatě se rovnalo postavení soudce nejvyššího soudu. If Kazi is saying anything, it means this is the court order. Když Kazi něco řekl, tak to bylo vlastně jako nařízení soudu. So he
stop the kirtan and warn to everyone, if you'll make such a noise, I will put in the jail, and he broken the mridanga. Takže on ten kirtan zastavil a řekl, kdo tady ještě bude dělat hluk, toho šoupnu do vězení a rozbil mridangu. Every devotee become feared. What will happen now? A všichni oddaní byli vylekaný, co teďka bude. They left to their house. A odešli. And Srinivas Pandit is alone. Šrivas Pandit tam zůstal sám. He locked the door Zamknul dveře and thinking, a říkal si, Kazi stopped the kirtan. Kazi zastavil kirtan, What should I do? co bych měl dělat? Then he started to chant Narsingh mantra. No, tak začal pronášet Narsingha mantru. Because if you will remember to Narsingh Bhagavan, Protože když then budeme all the pamatovat na, obstacles of the bhajan will remove. když budeme vzpomínat na Narsingha Bhagavána, tak všechny překážky v bhajanu budou odstraněny. Not only bhajan, all the obstacles of our life will remove. Nejenom v bhajanu, ale všechny překážky v životě budou taky odstraněny. So slowly he is remembering to Narsingh Bhagavan. Takže pomalu začal vzpomínat na Narsinghu Bhagavána. And slowly he's singing, Ito Narsingha, Parato Narsingha. Slowly he was singing. Pomaličku začal zpívat Ito Narsingho, Parato Narsingho. And when he was singing, any person came on the door and knocked very powerfully. A když to takhle pronášel, tak někdo silně zabušil na dveře. Srinivas is thinking, I am singing very slowly. A Srinivas si říkal, já zpívám úplně potichoučku. How Kazi come to know that I am singing inside? Jak Kazi zjistil, že tady zpívám? And he kept silent for some time. A tak byl sticha nějakou chvíli. And again, someone knocked the A door pak zase bouchání na dveře. and called, Srinivas, why you are knock the door from inside? Lock the door. Srinivasi, proč máš zamčený dveře? And he heard, oh, this is divine voice of Chaitanya Mahaprabhu. A Srinivas poznal, že je to božský hlas Chaitanya Mahaprabhu. Immediately he opened the door. Tak tam okamžitě se rozběhl. And he, yes, come inside. A otevřel mu a řekl, pojď rychle dovnitř. Chaitanya Mahaprabhu, what happened? Chaitanya Why Mahaprabhu říkal, you speaking slowly? co se stalo, proč mluvíš tak tiše? No. Sit down. I will explain everything. Sedni si, já ti to vysvětlím. What happened? Chaitanya Mahaprabhu asked. Then Jo. Then he explained all what happened. Kazi came, broken mridang, one that put everything he explained. A tak on mu všechno vysvětlil, co se stalo. Chaitanya Mahaprabhu replied, Kazi stopped the kirtan. Chaitanya Mahaprabhu řekl, cože, Kazi zastavil kirtan? I descended from the Golok Dham Já jsem se stoupil z Goloky, for preaching Harinam. abych kázal Harinam. And he stopped. A on to zastavil. Srinivas, not fear. Don't worry about that. Neboj se. Up to this day, I used to kirtan in the house. Až do dneška jsem dělal kirtan u tebe doma. And from today, Ale ode dneška I will sing kirtan on the road. budu zpívat kirtan venku na ulici. And I will see how Kazi will stop my kirtan. A uvidíme, jak se Kazimu podaří zastavit můj kirtan. And Srinivas, today I will call all the devotees in your house. Všechny vodaný. And we will perform Nagar Sankirtan. Budeme dělat Nagar Sankirtan. And we will take that Nagar Sankirtan up to the house of Kazi. A dojdeme s tím Nagar Sankirtanem až před Kaziho dům. And we will do Sankirtan there A tam děláme in Sankirtan front of his house. před jeho domem.
Then I will see how he will stop my kirtan. A pak uvidíme, jak ten můj kirtan zastaví. And Chaitanya Mahaprabhu called to so many devotees. A Chaitanya Mahaprabhu svolal tolik odaných. And they have so many mridangas, kirtan, gongs, and that light that. Měli tolik mridang a kirtanů a kartálů a gongů. Because at that time there was no electricity system. Tehdy ještě nebyla elektrika. Jo, pochodně, aha. Pardon. Yes. They will take one. Takže měli Toss pochodně. means they will take one wood and they will burn something. In this way they will take that. Huh? A torch. So Chaitanya Mahaprabhu started kirtan. There were so many devotees, so he made 3 teams of the devotees. Chaitanya Mahaprabhu započal kirtan a udělal 3 týmy odaných. And when they reach near of Kazi's house, Když se přiblížili ke Kazimu domu, the Chaitanya Mahaprabhu told the devotees, you stop here. First I will go to meet the Kazi. Chaitanya Mahaprabhu řekl odaným, aby tam zůstali a že se půjde setkat s Kazim. His own persons already informed to Kazi that Chaitanya Mahaprabhu is coming to your house with thousands of the 1,000 devotees. A Kazi už byl informovaný, že se Chaitanya blíží s 1000 a 1000 odanýma. You have only few policemen. A těch policajtů tam bylo celkem málo. Thousands of thousands, they will kill you. A těch odaných byly 1000, takže Kazi ho mohli klidně zabít. At that time, Srivas was sitting in the room with locked the door. And now Kazi is sitting in the house and he locked his door. Aha. A předtím to byl Šrivas Pandit, kdo seděl doma za zamčenýma dveřma, a tentokrát to byl Kazi, kdo seděl za zavřenýma dveřma. Chaitanya Mahaprabhu reached there and he knocked the door of the Kazi. Mahaprabhu tam na Kaziho zaklepal. And in very sweet voice, Chaitanya Mahaprabhu called to Kazi, "Oh my maternal uncle Kazi." A velice sladce na Kaziho zavolal o strýčku Kazi. And Kazi heard Nimai. At that time, Chaitanya Mahaprabhu's name was Nimai. Tehdy bylo Chaitanyovo jméno Nimai. And Kazi heard that Nimai is calling me in very sweet voice, with a very sweet voice. A ten Kazi uslyšel, že Nimai ho volá velice sladkým hláskem. And he opened the door and no. I will not disturb your kirtan. I will not disturb to you. On otevřel dveře a říkal, ne, já nebudu rušit váš kirtan. Chaitanya Maharaj, why you are fearing? I am not saying anything. A Chaitanya Mahaprabhu říká, proč se klepeš strachem, já ti nic nedělám. The Kazi told, no. When last night I was sleeping, the one person came and sat on me. And never I saw such a person. His body was human body, but the mouth of a lion. And he's making roaring sound. And he was saying, I will tear your chest. You've broken my mridanga, I will tear your chest. A ten Kazi řekl, že v noci se mu zdál sen, že mu na hrudi seděla bytost, kterou nikdy neviděl, že měl lidský tělo, ale lví hlavu, a říkal mu, že mu vyrve srdce za to, že zničil jeho mridangu. So I'm saying, never I will stop your kirtan. Even my next generation will not stop your kirtan. A Kazi říkal, já nebudu rušit váš kirtan a ani moje další generace nebudou rušit váš kirtan. Chaitanya Mahaprabhu told, Kazi,
say Hare Krishna. Chaitanya Mahaprabhu říká Kazi, prones Hare Krishna. With up hands say Hari Bol. Řekni Hari Bol. And he uttered the Hari Bol. Hari Bol. And Chaitanya Mahaprabhu, come with me. The devotees are waiting for you. A Chaitanya Mahaprabhu říká, pojď se mnou, vodaný na tebe čekají. And Chaitanya Mahaprabhu sing Hari Bol and Kaji is singing Hari Bol with Chaitanya Mahaprabhu. A Chaitanya Mahaprabhu a Kazi zpívali Hari Bol, Hari Bol. All the devotees say, what is going on? A všichni vodaný si říkali, co se to děje. Now Kaji is singing Hare Krishna or Hari Bol, Hari Bol. Teďka Kazi zpívá Hare Krishna, Hari Bol, Hari Bol. This way, Chaitanya Mahaprabhu changed the heart of Kaji. A takhle Chaitanya Mahaprabhu proměnil Kaziho srdce. And he promised that never I will disturb you. I will never disturb to your devotees. A Kazi slíbil, že už ty vodaný nikdy nebude rozrušovat. This was the first Nam Sankirtan. This was the first Nagar Sankirtan of this universe. Tak tohle byl první Nagar Sankirtan v tomto vesmíru. Started from the house of Srivas Pandit. A začal v domě Šrívase Pandita. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Oh, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama,
Gaur Haribo! Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna. Jai Jagannath. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare श्री चैतन्य महाप्रभु की जय, श्रीवास पंडित की जय, तदीय तिरुभाव तिथि पूजा महामहोत्सव की जय. You offered bhoga? Yeah. You offered your bhoga? Yeah. Okay. Yeah. If you have any question, then you need to ask. Otázky Otherwise- nějaký? Otherwise, we will take prasad. Tomorrow morning we have to go. Že jestli nejsou otázky, tak bude pak čo, protože oni musí zítra brzo ráno odlítat. Question here. Je běžné, že v Indii i muslimové nebo křesťané zpívají Hare Krishna, jestli se něco jako najde. Jestli to možné vůbec. If it is common or at least possible in India that Muslims or Christians are singing Hare Krishna. Já se tam, protože když přišel Bhakti s vámi do Ameriky, tak říkal, nikdo nemusí měnit své náboženství, stačí, když budete zpívat Hare Krishna. Because when Srila Bhaktivedanta Swami Prabhupada came to the Western world, he said you do not need to change your religion, just you should chant Hare Krishna. Jestli to platí teda i v Indii. So does it work also in India that Christians and Muslims sometimes chant Hare Krishna? Actually, they are fanatic. Sorry? Yeah. They are so much fanatic. They don't want to change their dharma. Že oni jsou fanatici a nechtějí měnit dharmu. But there are so many Muslims. They are not so much fanatic. They used to chant. Ale zase je spousta muslimů, kteří nejsou fanatický a ty Hare Krishna můžou jako zpívávají. And nowadays, so many Muslims, they are wearing mala, putting tilak, chanting Harinam. A některý muslimové dokonce nosí kantimálu a dávají si tilak a dokonce ji džapujou. And so many Christians. A taky spousta křesťanů. You all, you did not get the birth in Hindu family, but you are chanting, you are putting My tilak. taky nejsme hindové a zpíváme svatý jména. So if you think deeply, Když se na to podívám, jako když se nad tím hluboce zamyslíme, then every
leader of the dharma pokaždý vůdce dharmy, saying that you have very auspicious human birth, říká, že jsme získali velice vzácný nebo příznivý lidský zrození you worship to Supreme Personality of Godhead. a měli bychom uctívat nejvyšší osobnost božství. There are different way to satisfaction or doing bhajan, but the object to make satisfied to Supreme Lord. Jsou různý způsoby bhajanů, ale cíl je vždycky potěšit nejvyššího pána. Suppose Jesus, the teachings of the Jesus, Například učení Ježíše Krista. he is saying, I am Son of God. Říká, že on je syn Boží. And you bow down in front of God. A klaníme se před Bohem. If you did something wrong, then he will excuse you. Když uděláme něco špatného, tak nám to odpustí. He is very kind. Je velice laskavý. So I am Son of God, you are also son and daughters of the God. Já jsem syn Boží a vy jste taky synové a dcery Boží. Jesus is not saying that you disrespect to the God, don't believe to the God, not saying that. Ježíš nám neříká, aby jsme nerespektovali Boha nebo v něj nevěřili. Muslims, they are following to Hazrat Muhammad. Muslimové následují Hazrat Mohameda. Hazrat Muhammad is saying, I am only messenger of Allah. A ten říká, že je Allahův posel. So Allah is very kind. Allah je velice laskavý. If you will follow the instructions of Allah, then He will give us blissful life in the heaven. A když budeme následovat Allahovi pokyny, tak nám dá blažený život v nebi. So all the acharyas Takže všichni of the áčárové different dharmas, různých dharem they are teaching us nás učí, give respect to Supreme Personality. aby jsme vzdávali úctu nejvyšší osobnosti. But they are saying for the heaven only. Ale oni mluví jenom o nebi. Our Chaitanya Mahaprabhu, Náš Chaitanya Mahaprabhu he is saying, you chant Hare Krishna Mahamantra, říká, aby jsme pronášeli Hare Krishna Mahamantru. you can reach the highest goal of your life. A tak dosáhneme nejvyššího životního cíle. What is the highest goal? A co je ten nejvyšší cíl? You get the chance to love to Supreme Personality. Získáme příležitost milovat nejvyššího pána. You can talk with the Supreme Personality. Budeme schopni s ním mluvit. You can serve to the Supreme Personality. Budeme schopni mu sloužit. For that purpose, if you go through all the philosophies, the highest philosophy of Chaitanya Mahaprabhu. Proto když si ty filozofie projdeme, tak zjistíme, že ta nejvyšší je filozofie Chaitanya Mahaprabhu. If you go through Bible Když si projdeme Bibli or Quran, nebo Korán, they are showing path, but up to heaven. tak nám ukazují cestu až do nebe. But if you go through Chaitanya Charitamrita, then Chaitanya is showing path up to Golokdham. Tak když si pročteme Chaitanya Charitamritu, tak ta cesta vede až na Goloku. So, another thing, the Hindu dharma, Muslim dharma, Christian dharma, Yahudi dharma, and others, these are temporary. A tady tyhle ty dharmy, jako křesťanská, muslimská a tak dále, tak jsou dočasný. A person got the birth in Hindu family, he can change his dharma, he can be Christians.
Jo, že člověk se může narodit do muslimské rodiny a může se stát křesťanem. A person who took birth in the Hindu family, he may change his dharma, can be Muslim. A člověk, co se narodí v hinduistické rodině, tak může změnit svoji dharmu a stát se muslimem. Muslim can be Hindu or Christian. A z muslima může být křesťan nebo hindu. These are temporary. To je všecko dočasné. Even now we have this human birth. Dokonce i teďka máme tohle lidské zrození. When I will die, A když umřem, if I will not do bhajan, když nebudeme dělat bhajan, I have to go in dog life, cat life, tak budeme žít život jako psy nebo bird kočky. life. So this human dharma is also temporary. Takže i tahle lidská dharma je dočasná. But soul is not temporary. Ale duše není dočasná. The function of the soul is not temporary. Funkce duše není dočasná. The soul is eternal, the nature of the soul is eternal. Duše je věčná a povaha duše je taky věčná. What is the nature? The soul wants to love to super soul Krishna. To je taková, že ta duše chce milovat na duši neboli Krišnu. So, I'm coming on your question. Teďka se dostávám k tvý otázce. The Muslims and Christians also singing Hare Krishna Mahamantra. Muslimové i křesťané taky zpívají Hare Krishna. This year Tenhle rok in Mayapur, v Mayapuru one Muslim boy, jeden muslimský klub he took initiation. přijal zasvěcení. Since 7 months he was chanting 16 rounds and observing the Ekadashi. 7 měsíců zpíval Hare Krishna a dodržoval Ekadashi. And I told him, we are not changing your dharma. A já jsem mu říkal, my neměníme tvoji dharmu. Just we are saying you chant Hare Krishna Mahamantra. Don't take these non-veg things. Jen ti říkáme, abys pronášel Hare Krishna Mahamantru a nejedl ty nevegetariánské věci. I told him we are not preacher of Hindu dharma. Já jsem mu říkal, že my nejsme kazatelé hinduismu. We are preacher of Sanatan dharma. My jsme kazatelé Sanatana dharmy. Sanatan means ever existing principle. Sanatana dharma znamená věčně existující princip. And ever existing principle is Atma, soul. A to je, ten věčně existující princip je Atma neboli duše. So we are preacher of Atma dharma. Takže my jsme kazatelé Atma dharmy. So I told him that we are not changing your dharma, the Muslim to Hindu. Řekl jsem mu, že neměníme jeho dharmu z muslima na hindus. Just we are saying that you, by chanting Hare Krishna Mahamantra, you follow the eternal dharma of soul. Jen mu říkáme, že zpívání Mahamantry následuje věčnou dharmu duše. Okay, bravo? Anybody else? Chtěl jsem se zeptat, že vlastně častý argument obrany Krišny, vlastně ohledně toho, jak říkal vlastně Maharádž, že vlastně jako kdyby křesťané uctívají vlastně jenom nebe, vlastně, že jako kdyby ten konečný cíl oni mají vlastně že jako v tom nebi, ale že oddání vlastně Krišny bylo ještě jako dál do toho konečného cíle, tak jsem to pochopil. Aha. Z toho, co říkal. Že vlastně se ptám, jestli tohle to není jenom jako kdyby takový jako slovíčkaření, protože v Biblii je napsaný, že jako kdyby oni dosahují vlastně jako nebeského království, ale jako božího království, že vlastně oni uctívají toho osobního Boha. Jo. Takže vlastně jako kdyby, jestli jenom nenazývají jiný věci stejným jménem. Jo. Yeah, he's actually asking if there is, like, since you have said that Christians go just up to heaven and we go to Krishna's abode, so if it is not just a confusion of the names, because in Bible it's clearly written that they will go to the kingdom of God, to the abode of God, not just to some place with some pleasures or something. They really like reach God with it. And become like his associates basically. So even like in Christian philosophy they are speaking about
actually coming to Goloka Vrindavan, basically, like to God's abode, not exactly Goloka. There is Swargalok, Mahalok, Janlok, Taplok, Satyalok, all the kingdoms of Bhagavan. Všechny tady tyhle ty loky, který Maharádž jmenoval, jsou Bhagavánovejma sídlama. According to good deeds of the person will get such a kingdom or dham. A když se člověk dobře chová, tak se tam dostane. And if any person is loving so much to Supreme Personality, A když někdo opravdu miluje nejvyššího pána, then that person will go to the Bhagavad Dham. tak se dostane what? Then that person will go to the Vaikuntha or Golok Dham. Tak se dostane na Vaikuntu nebo na Goloku. If any Christian got the birth in the Christian family and loving to the God, he will go to the kingdom of the God. Pokud nějaký křesťan se narodí v křesťanské rodině a opravdu Boha miluje, tak se dostane do Božího království. But generally, the Christians and the Muslims, they are preaching for the heaven, or that's all. Ale většinou křesťané muslimové mluví akorát o nebi. In heaven is in Sanskrit that is Swarga. A nebe se v sanskritu řekne svarga. Sri Krishna is saying in Bhagavad Gita, Krishna if říká v Bhagavad any person is doing good karmas, so I will send to that person in the Swarga. Že když někdo dělá dobrou karmu, tak že pošle toho člověka na svargu. Swarga is also kingdom of God and created by God. Svarga je taky Boží království. So if any person is loving to the God, A když někdo opravdu miluje Boha, he want to do more love with God, chce want Boha to serve to the God, ještě víc milovat a sloužit mu, then there is no question that he is Christian or Muslim or Hindu, he will go to the kingdom of the God. tak jedno, jestli to křesťan, hinduista nebo muslim, tak půjdou do Božího království. So our acharyas, they are teaching only one thing, you love to God. Naši ačarové učí jednu jedinou věc, milovat Boha, You love to Krishna. milovat Krišnu. For that purpose, many times I tell that sometime if you don't want to chant, but still you chant. Proto se říká, že i když se nám nechce zpívat svatý jméno, tak bychom stejně měli. Because you are not chanting for your satisfaction. Protože nespíváme pro naše uspokojení, You are chanting for God's satisfaction. ale pro uspokojení Boha. If you don't want to chant, if you not chant, then Supreme will say, oh, he is chanting or she is chanting for his or her satisfaction. He is not chanting or she is not chanting for my satisfaction. A když nebudeme zpívat, když se nám nechce, tak nejvyšší pán si řekne, že my zpíváme akorát pro naše vlastní uspokojení a ne pro jeho. Suppose this Mataji wants to love to her daughter or son, then what is her duty? She will love every time to his son or daughter. Když miluješ tvoje děťuzňátko, tak ho miluješ pořád. Never she will say, you know, today I will not cook anything because I don't want to cook. Nikdy neřekneš, dneska nebudu vařit, protože se mě nechce. Every day she is cooking. Vaříš každý den. She wants or not every day cooking, feeding to his kids. Ať už se ti chce nebo ne, tak každý den uvaříš a nakrmíš děťuzničky. Our one Swamiji from the Punjab, India, he used to give one example. Jednou jeden s vámi z Pandžábu dával příklad, A small child is crying in the room, že malý děťátko brečí v nějakém pokoji and his mother is cooking in the kitchen, a jeho matka vaří něco v kuchyni. and he heard that very bitterly crying my child.
a uslyší, že to její dítě brečí. And he will off his stove, everything, and she will come to his child. Tak vypne plotnu a všeho nechá a jde za tím dítětem. And she will take to the child on her lap. A vezme si to dítě do klína. You think, oh, maybe my child is hungry. A vidí, že její dítě má hlad. Then she will start to feed to his child. Tak ho začne krmit. Like that Mataji was feeding to her child. Jo, jako teďka Išvary krmí miminko. So, when child is sucking milk, Když se to dítě kojí, very mildly you see to your child. tak se na to děťátko kouká. His mother is feeding and is kicking to his mother. A to dítě při tom kojení kope. Mother never say, I was busy in the kitchen. I stopped my all cooking and I came only for you. And I'm feeding to you and you are kicking me. Já jsem všeho kvůli tobě nechala, mám tolik práce v kuchyni a všechno jsem to nechala, abych tě nakrmila a ty mě za to ještě kopeš. Tohle nikdy neřekne. No, tohle nikdy neřekne, pardon. Never mother became angry. Matka se nikdy nenaštve. Even sometimes say, her son is kicking and she's holding the feet of the kick and giving the kiss. A ona někdy ty nožičky, co jí kopou, ještě líbá. Oh, he is kicking and you are giving kiss. What is the matter? To dítě tě kope a ty ho líbeš, tak jak je to možný? Because mother loves so much to her child. Je to proto, že ta matka to svoje dítě opravdu miluje. She don't feel that by kicking my son is insulting me. A vůbec si nemyslí, že tím kopáním jí to dítě jako nějak ubližuje. An ordinary mother, if she can behave with her child, the Sri Krishna has thousand affection Tak když takovouhle for us. náklonnost má matka ke svýmu dítěti, tak jak velkou náklonnost má Krishna k nám všem. So if any person want this sister, Krishna easy will do. He don't care that he is from Christian family or from Muslim family, from Yahudi family, from the Indian family. He don't care that. Takže Krishnovi je opravdu jedno, z jaký rodiny pocházíme, jestli křesťanský, hinduistický, muslimský nebo cokoliv. Okay, bro? Anybody else? The child have question, it seems like. The baby have question. So translating. Yeah. Okay. He's asking when is the milk coming. Gaur Hari Bol, Hari Bol, Hari Bol, Hari Bol. Gaur Hari Bol, Hari Bol, Hari Bol. पतित पावन श्री गुरु महाराज की जय, श्री प्रभुपाद की जय, श्री नित्यानंद गौरांग महाप्रभु की जय, श्री श्री राधा गोपीनाथ भगवान की जय, श्री बलदेव सुभद्रा जगन्नाथ भगवान की जय, सर्व विघ्न विनाशनकारी श्री नरसिंह भगवान की जय, माधव तोषनी वृंदा देवी की जय, सनातन धर्म की जय, हरिनाम संकीर्तन की जय. All glory to assembled devotees. Hare Krishna. All glory to assembled devotees. Hare Krishna.